Ahoj všem, já jsem Marta, říkám si Moupí, protože jsem začala původně kanál v angličtině a nevím úplně, jak vyslovovat své jméno v angličtině, nebyla jsem si tím jistá, tak jsem si vybrala přezdívku, ve který není R. A tak nějak se to chytlo a zůstalo to. Každopádně, tohle je takový jako úvod do tohoto kanálu a tady ten kanál je takový jako pro zábavu, protože mě to baví a strašně ráda hraju počítačové hry. A teďka se tady objevuje hodně The Sims, protože já ráda hraju The Sims. Protože já hraju spoustu různých her, ale hraju většinou třeba staré hry, jako je Zoo Tycoon, což moc lidí nezajímá, mě to hrozně baví, nebo hraju malé hry, jako indie hry, což je zase lepší hrát třeba v angličtině, když už se nahrává video, protože potom jako je to dobrý feedback pro ty lidi, co to zrovna vytváří, anebo hrajou The Sims. A kdo mě znáte za poslední 20 let, tak The Sims hraju v podstatě furt a furt se k tomu vracím. Takže malé hry tady nechci hrát, protože zbytečně hrát česky. Staré hry jsem zkusila tady hrát. Určitě tady hrát budu jako občas, ale zase tak jako ona totiž dá takové jednodušší hrát hru, která je anglicky v angličtině. Takže je spíš asi nechám pro svůj anglický kanál, navíc na to mám celý svůj kanál jakoby na tyhle ty malý a retro hry. No ale že se tady to jako tak nějak jako ubíjí tím smíkům, který zase jako nejsou zase tak populární. Takže já potřebuji, abyste mi jako dali vědět, co byste třeba chtěli vidět. Protože já mám spoustu různých her, můžete se podívat na moje i další kanály, co hraju v angličtině třeba. A řekli byste si třeba, tyjo, mám hrozně, tato ta hra vypadá zajímavě, ale vůbec nerozumím anglicky, chci, aby to zahrála ještě jednou česky. A mi to nevadí, já jako ráda hraju hry česky, takže ráda hraju, dělám videa česky. Je pro mě jednodušší dělat videa česky, protože je to můj normální jazyk. Můj jazyk, který mluvím od narození. Ale tak nějak jsem už jako našla tu komunitu, který je mi dobře v té angličtině, takže se ty angličtiny asi jako je tak nevzdám. Tak jo, to je všechno, to je takový jako rychlej halo, co byste jako chtěli na tomhle kanálu, protože já jsem tak jako náhodně dávám videa a teď se tady asi jako bude hodně objevovat těch The Sims, protože to mě baví a jak jsem rozjela tu barevnou challenge, kterou jsem si jako ještě jsem si upravila pravidla a všechno, tak se to vlastně docela užívám. No, like za pro mě, nezapomeňte odebírat a uvidíme se v dalším videu. Zatím, pa pa!